Můj minivlog, den 8. Dneska je opět expediční den, takže rychle zbalit nepořádek ze stolu a jít do skladu. Dneska nám přišla spousta balíků z Německa, dohromady asi 50 kg Lega, které jsem objednával minulý týden, takže je potřeba kvůli učitnictví a skladové evidenci všechno nafotit, zvážit a nějakým způsobem naskládat do krabic, tak aby se nám to lépe skladovalo. Taky jsme museli dneska nachystat všechny objednávky, takže jsem se do toho pustil taky, abychom to celé urychlili, protože naším hlavním plánem na dnešek bylo dodělání dlouhodobých úkolů, takže jsme různě odlepovali, sáčky přelepovali, prostě to všechno chystáme na to, aby jsme do měsíce, do dvou mohli nabrat jednoho až dva další lidi. Potom přišel pošťák, dali jsme mu zásilky a pak už byl čas jít domů, zacvičit si, zaběhat, a pak dělat tabulky a pracovat na počítači.